Chvála Kristu. Milí přátelé, v textech Božího slova na 25. červen najdeme docela náročné první čtení. Je o dobytí Jeruzaléma Nabuchodonozorem, velitelem babylonských vojsk. A možná právě pro to množství zřícených domů, které zůstaly v Jeruzalémě, čteme jako evangelium podobenství Pána Ježíše o dvou stavitelích. Asi vám to bude připomínat vaše školní léta, tak jsem si vzal pro vás skládanku, která je pro první třídu. Člověk, než začne stavět dům, tak má na výběr. Buď to bude dělat jednoduše, postaví na písku, anebo si dá tu práci a bude stavět na skále, ale přijde povodeň, ta chodí vždycky a tak stojí už jenom jeden dům. Ten, který byl postavený na písku, tak potom zůstal jenom nešťastný majitel. Ale my chceme stavět na skále. Naší skálou je Ježíš. Víra v něho. Ať se vám to daří.